Podíváme se spolu ještě jednou na tu vazbu rodiče a děti. Ona je natolik důležitá, že tady i kdybych vám udělal 5 stejných videí, ve kterých bych vám říkal totéž jenom po každé jinými slovy, tak by to mělo smysl, protože my vůči tomu tématu naši rodiče anebo naše děti jsme často zvláštně slepí. Máme tam prostě bílá místa, nevidíme různé věci. Jo? S Kristýnou máme v pěstounské péči holčičku, úplně krásnou blondýnku. Ale škola jí nejde, ona se snaží, ona má dobrou vůli, občas to hodně fláká, ale ona není schopná těm požadavkům školy udělat zadost. Jo, a teď pro mě je to obrovská výzva prostě to pobrat, protože já jsem byl ve škole nezřídka kdy prostě premiantem, jo, nebo tím talentovaným dítětem, který se snažilo, který se dokázalo lecos naučit nebo pochopit. Jo. A v mém kompozitu s naší Janičkou je slunce uran kvadrát. Jo. A nám tento kvadrát vypovídá o tom, že jsme prostě odlišní. Jo, ona je úplně obyčejná holka z malého města, která je naštěstí hodně hezká, má vynikající sociální inteligenci a mohla by být kadeřnice a být šťastná, prostě stříhat ženský, tam prostě plkat u zrcadla celý život a jí to bude bavit, jo. Nebo může být policajtka a dávat lidem pokuty za parkování a bude šťastná prostě. Jo, těch scénářů je tam víc, ale je to jakoby člověk z pro mě jiného světa a v té kvadratuře slunce uran ono to ukazuje. Jo, my se máme hodně rádi, já jí mám hodně rád, ona mě má hodně ráda, ale když se máme učit a já vidím prostě, že se nesoustředí nebo že tam píše, co chce, mě to dráždí, jo, a mám tendenci na ní jako tlačit a nebo prostě zasilovat hlas a ono to nikam nevede, jo. A tohle je moje lekce, kterou já se s ní mám naučit. Jo, prostě zahlédnout to, že tahle dívka z toho, co se píče v učebnicích, pro svůj život nepotřebuje skoro nic, fakticky skoro nic, možná 5% z toho. A ona bude mít krásný, spokojený život, i kdyby do žádné školy nechodila. Jo? Přesto dokáže zařídit to, ne? Myška velmi šikovná. Jo? Ale já, jakožto dítě, který bylo důsledně vedený k tomu, že musí všechno umět, všechno se naučit, když něčemu nerozumí, takže s tím mám přijít a zeptat se prostě, ale hlavně, že nesmím dojít ke špatným známkám, mám s tím práci, jo? Tak co, už je nám to srozumitelnější, jak je to myšleno, jo? A my víme, kde nás naši rodiče nějakým způsobem možná deptali. Jo, možná jste měli kategorického otce, a třeba jste měli matku, která nebrala dost vážně vaše potřeby. A říkala vám, to bude dobrý. Ale to se dá dohledat v tom horoskopu. Jo? Může být, že například vaše luna je ze strany jednoho nebo druhého vaše rodiče aspektovaná Plutem nebo Saturnem. Jo? Což je aspekt neakceptace vnitřního světa, toho dítěte. Jo? Po případě Merkur by byl takhle tvrdě aspektován Saturnem nebo Plutem nebo Uranem toho rodiče. Jo? Takže to, co to dítě říká, tak není slyšeno. Toho rodiče to v podstatě moc nezajímá a ten rodič to tam prostě zazdí nebo ustřihne nebo nějak to prostě neřeší. Jo? A to dítě celý život pak může mít dojem, že není důležitý a že na jeho názoru nezáleží a že je asi blbý a že by nemělo teda nic říkat. Jo?
Ještě horší je to, když se to týká slunce anebo Venuše. Jo? To dítě si může připadat být nechtěný, neakceptovaný. Jo, hele, můj rodič si na mě nikdy neudělal čas. Já jsem chtěl, aby jsme šli na hřiště, nebo chtěl jsem si, aby si můj táta se mnou zahrál fotbal, ale on si se mnou ten fotbal nikdy nezahrál. Jo, moje slunce, moje životní energie, tam je v nějakým napětí vůči tomu tátovi. Jo, možná jeho činnosti prostě nejdou se mnou dohromady. Jeho Mars s mým sluncem se nepojí. Jo? Možná jeho Jupiter se s mým sluncem nepojí. Jeho ideály jsou někde úplně jinde. Jo? Možná, že můj táta se mnou chce skládat modely letadel, nebo se mnou chce chodit na nějaký sportovní zápasy se dívat, ale já jako dítě chci něco jiného prostě. Jo? Zkoumejte slunce, je to důležitý. Jo, tam to potkání se nepotkání je hodně cítit, hodně znát. A zkoumejte Venuši. Často my děti toužíme jenom po jednom, aby nás ty rodiče milovali, aby nám to vyjadřovali, aby nám dávali najevo, že jsme krásní, že jsme milovaní, že jsme pro ně ty nejdůležitější děti. Jo, ale nedej bože, že nám pozvou na oslavu našich narozenin nějaký děti, který my tam vůbec nechceme mít, a ještě během té oslavy budou těm cizím dětem dávat najevo, že ty cizí děti jsou pro ně víc důležitý, než jak jsme důležitý my tam jako během té oslavy. Jo? Že my jsme v podstatě jenom kulisa pro jejich společenský život. Jo, Venuše. Nejsem milován, nepřipadám si být milován. Moje Venuše nedostává podporu od jednoho nebo druhého rodiče, se klidně může stát. Jo? Ale stejně tak koukejte, prosím vás, i na to dobrý v tom srovnání nebo v tom kompozitu. Jo? Já si pamatuju, když jsem byl malý kluk, jsem měl palandu, na té palandě jsem ležel nahoře a táta za mnou přicházel si trochu popovídat. Jo? Se mi tak jako zeptat, jak se máš, nebo... Je pravda, že za celý den před tím mi teda neřekl nic, ale když jsem šel spát a já tam ležel, tak jemu to z nějakého důvodu vyhovovalo, jeho noční polaritě. A on přišel a ptal se mě na různé věci, co si myslím, jak to vidím. A já mu něco řekl, on mi na to něco odpověděl a pro mě to bylo úplně super. Jo, já jsem viděl, že pro mýho tátu jsem důležitý, že je pro mě důležitý, co si myslím, že na to reaguje, že mě má asi rád, když se za mnou přijde si popovídat a že ke mně má úctu. Jo, přeje ho zajímá, co si myslím a co říkám. Jo, zkoumejte to, tyhle interakce v horoskopech s vašimi dětmi. Na úrovni synastrie, na úrovni kompozitu, dozvíte se velmi mnoho. Jo, ta astrologie je právem královnou všech alternativní disciplín. No. Tak tohle jsem vám chtěl říct na samý závěr tohoto kurzu. A nyní na konci září běží poslední dny, kdy kurz partnerské astrologie, dvoudílný kurz partnerské astrologie, dávám s velkou slevou a navíc k němu dávám zadarmo ještě základy astrologie 9-hodinové. Jo. A to, co jinak stojí 5200 plus 2300, 7500, tak jenom teď v září dávám za 4000, že vám to pošlu jako balík videí na váš e-mail, takže vy to stáhnete a koukáte se. Jo? V případě za nějaký menší příplatek vám pošlu 64-gigovou USB flešku, na který ten kurz budete mít celý plný sakum prásk, což je taky zajímavý. Jo? No krása. baudis@gmail.com 608 223 223. Kdo byste mi chtěli napsat nebo zavolat, anebo tady na facebookovém messengeru mi napište a rychle se pochopíme a domluvíme. Mějte se krásně. Ahojte, Tonda.